Chlapeček je s maminkou na pláži a ptá se jí. Maminko, mohl bych se jít koupat do moře? Ne, Pepičku, jsou příliš vysoké vlny a ještě ke všemu je odliv. No jo, maminko, ale tatínek se tam přece v moři koupe. To ano, ale tatínek má uzavřenou velmi vysokou životní pojistku.